Dobrý den, vítám vás u televizních obrazovek, kde právě začínají naše zprávy. Pojďme na ně. Vláda schválila plán poslat na rozvoj kapacity základních škol v příštích sedmi letech 6,8 miliardy korun. Informoval o tom ministr školství Robert Plaga. Ministrině pro místní rozvoj Klára Dostálová doplnila, že se bude jednat o projekty financované z více zdrojů. Investice půjdou do školské infrastruktury obecně, tedy například i jídelem. Nedostatek míst ve školách a školkách řadí dlouhodobě mezi největší problémy středočeští komunální politici. V Británii a Rusku míří na jatka tisíce dostihových koní. Tajně pořízené nahrávky také ukázaly, jak se na jedněch z největších britských jatek dlouhodobě ignorují pravidla, která mají koně chránit před krutou smrtí. Podle předpisů by se například koně neměly na jatkách zabíjet, pokud na sebe navzájem vidí. Podle záběru však byla ušlechtělá zvířata nejméně ve 26 případech zastřelena společně. Jatka ale obvinění popírají a tvrdí, že na dodržování životních podmínek dbají a nepřipouští Žádnou formu týrání zvířat. Japonská automobilka Toyota oznámila, že nenechá v televizi vysílat své reklamy související s olympijskými hrami v Tokiu. Jeden z hlavních sponzorů sportovní události si totiž nechce poškodit imič, protože olympijské hry se konají navzdory silnému odporu japonské veřejnosti a obavám z dalšího šíření koronaviru. Největší automobilka světa na olympijských hrách bez diváků také zrušila akce, na kterých měl v plánu propagovat svá auta. Vláda schválila věcný záměr zákona o vyvlastnění, díky kterému chce Ministerstvo pro místní rozvoj zrychlit proces vyvlastňování při výstavbě infrastruktury. Do normy ministerstvo navrhlo včlenit speciální úpravu vyvlastnění ze zákona z roku 2009 o urychlení výstavby dopravní, vodní a energetické infrastruktury. Vědci vyzývají k očkování dětí proti COVID-19. Podle nich totiž prospěch z očkování převyšuje rizika nežádoucích účinků. I když je nemoc v dětském věku méně závažná než u dospělých, šest dětí na COVID v České republice zemřelo. Přes tisíc jich bylo hospitalizováno, zdravotní stav zhruba 20 dětí vyžadoval umělou plicní ventilaci. Od londského října do letošního června zdravotníci v České republice u dětí zaznamenali 201 případů multisystémového zánětlivého onemocnění, které souvisí s proděláním nemoci. Neevidují ale žádné umrtí na tyto komplikace. Pracovník údržby silnic přišel o život při tragické nehodě, která se stala na silnici I27 před jezdem na Dobřany na Jižním Plzeňsku. Do dodávky silničářů s přívěsním vozíkem a dopravní značkou narazila řidička osobního automobilu značky Škoda. Jeden muž náraz nepřežil, další vyvázli ze střetu jen s oděrkami. U řidičky byl alkohol dechovou zkouškou vyloučen hned na místě s nehody. Tuzemské potravinářské řetězce sledují oproti předchozím měsícům nižší zájem o roušky, respirátory i samotestovací antigenní testy na koronavirus. Důvodem je postupné uvolňování protiepidemických opatření a zrušení povinností pravidelného testování ve firmách. Respirátory jsou momentálně povinné například v obchodech, provozovnách služeb, prostředcích veřejné dopravy, nemocnicích nebo zařízeních sociálních služeb. Žena byla několik měsíců držena v zajetí v americké Pensylvánii. Osvobozena byla díky vzkazům, které po sobě zanechala na veřejných toaletách ve Walmartu a v muzeu. Na obou vzkazech prosila policii o pomoc. Ta nakonec 40-letého muže zadržela a ženu osvobodila ze zajetí, které trvalo od 1. května do 10. července. Muž byl ale propuštěn poté, co zaplatil 10 z kauce ve výši 5 000 dolarů, kterou mu stanovil soud. V New Yorku se odehrálo drama, které mělo jen díky pohotové reakci matky šťastný konec. 24-letý muž se pokusil unést pětiletého chlapce. Muži se podařilo dítě nasoukat na zadní sedadlo, ale vyděšená matka se svými dětmi hned běžela k autu. Dveře se si jí sice otevřít nepodařilo, ale nakonec svého syna vytáhla otevřeným předním oknem. Muž po neúspěšném pokusu o únos z místa činu okamžitě odjel. Nakonec byl zadržen v Brooklynské nemocnici, kam z neznámých příčin při Nyní pobývá na psychiatrickém oddělení. Ostravské zoologické zahradě se po pěti letech podařilo roznožit vzácná prasata z Filipín. Ve své domovině je tento druh na pokraji vyhubení. Mladý pár prasat vysajánských odchovává nyní dvě mláďata. Pohlaví zatím pracovníci zahrady neznají, ale obě mláďata bez problému prospívají a rodiče o ně příkladně pečují. A to už byla poslední zpráva z dnešního scénáře. Přeji vám hezký zbytek dne a těším se brzy na viděnou.